Ahoj, já jsem Lazi a vítejte u dalšího videa. Dnes si ukážeme, jak si vytvořit virtuální disk. Takže půjdeme do ovládacích panelů, systém a zabezpečení, nástroje pro správu, správa počítače, úložiště, správa disku, tak a tady dáte akce, vytvořit virtuální pevný disk, teď si vyberete, kam chcete uložit, dělejte to radši podle mě. Já se uložím do dokumentů, pojmenuji si ho disk .1, to .1 zatím musí být, se vám vytvoří tato složka, víte, vhd, teď tady dáte, v čem to chcete mít, buď v megabajtech, gigabajtech nebo terabajtech. Já dám megabajty, ať to mám rychlý, dám 300 megabajtů maximálně, dám OK. Tak se na to začne stahovat, máme to. Tak když se půjdu do dokumentu, tady, tak vidíte, už ten disk tady máme. Tak. Dáte si, tady máte to nepřiřazeno, takže si kliknete pravým a dáte inicializovat disk, dáte OK. Když ten disk budete mít třeba jenom 100 MB, tak vám to nepůjde, protože to je moc malá velikost. Tak a dáte tady pravým a dáte nový jednoduchý svazek, dáte další. Si vyberete, tady to je maximální hodnota, tady si to můžete klidně snížit, tu velikost, já dám tu maximum. Další si vyberete, jak se vám bude jmenovat, dáte další, teď jak se vám zase bude jmenovat, můj notebook se jmenuje Acer, takže si tam napíšu Acer. Dáte rychle formatování, normálně to všechno necháte a dáte další a dokončit. Tak. Víte, už se nám vytvořil virtuální disk, já vám to ukážu, tady máte virtuální disk, dáte ještě pravým, dáte formátovat, dáte FAT, systém souboru a dáte spustit OK a máte to úplně prázdný, vidíte? Tak takhle se vytvoří virtuální disk a když byste ho chtěli odstranit, tak se zase půjdete do těch zpráva počítače, dáte pravým a dáte odpojit virtuální pevný disk. Dáte OK a tím je to vlastně hotovo, jen taková ještě maličkost. Půjdeme do dokumentů a tenhle disk si odstraníme, aby nám to nezabíralo místo. Tak a virtuální disk je smazán. Můžeme si všechno zavřít a doufám, že jsem vám tím nějak pomohl a zatím ahoj.